Čus lidi, vítejte u nového videa a dneska tady mám další video ze hry, která nese název o Pet Simulator a je to zase další hra v Robloxu a minulý díl se vám jakože docela dost líbil, že jste tam psali, že chcete další díl, tady jsem ho natočil. Vidíte, tak tady už mám lepší pety, protože jsem v novém updateu přidali trading. Takže mi nějací moji sponzoři, kteří se na mě připojili, dali pety, takže jim šíleně moc děkuju. A nebral bych to ani jakože moc podvod, nebo jako podvod, protože také se aspoň budeme moc dostat dál rychleji a bude to takový záživnější, že prostě už máme konečně lepší pety a prostě přijde mi to takhle lepší. Tak a jak vidíte, a v minulém videu jsem říkal, že ta marketka, nebo jak se jmenovala, měla speedek na těch petech, ale jeden typ mi tam psal, že to nebyl speedek, ale že tady ten blesk, to jsem nevěděl, co to je, tak je speed prostě těch petů. Taky jsme přidali gold pety a jo, tam ještě nic, ale vím, že tady byl nějaký update a že tady byl aj nějaký limitovaný mazlíček, ale já jsem samozřejmě to zase nechtěl koupit. Furt jsem to odkládal a říkal jsem si, jo, to koupím a pak jsem zase nebyl doma a prostě nechtěl jsem to, no. A já myslím, že to tady ještě mají, kody tady asi nejsou, trading tady je, to vím. Užívat low detail, to právě, aha. A tak ti pěti se, dobře, tak to radši ne. Dobře, tak to je lepší, tak. Takže ta hra se nám pak seká, tak. A tak je to aj takový víc světlejší, ale já už tady nebudu to dál okecávat, ale teďka se omlouvám, že asi tak tři dny po sobě nevyšlo video, ale je to kvůli tomu, že prostě, že za prvé jsem měl zase problém s diskem, že to video jsem tam prostě nevlezlo na ten disk. Tak to jsem dostal na hodně coinů. A za druhé taky pak ještě v UPCčku byla nějaká porucha, takže mi prostě skoro celý den nefungoval internet, takže jsem to video prostě nemohl nahrát na YouTube. Takže se vám za to omlouvám, ale teďka se na to budu snažit vynahradit tím, že tři dny po sobě vyjde vlastně video. Že tohoto je už vlastně druhý, takže ještě třetí vyjde. Dennis Fornet mi chce ještě něco dát, takže já mu to přijmu. Tak. A už to nebudu přijímat, napíšu jim ještě děkuji. Tak a jo, chtěl bych tam jít, ale jo, nemám na to furt coiny, takže potřebujeme tady ještě chvilku farmy, takže já tady asi dám střih. A našetřím si na to, protože už fakt jako tam už potřebujeme jít. Můžeme si tady jít netka už tady do toho lepší té místnosti. To jsem tady nemusel dávat střih. Tak. Oh, nice. Tak. Kolik už nám tady budu dávat ty malinkatý kojníky? To nejsou jako úplně malinkatý kojníky, ale aha. Tak ty už mají mnohem víc zápek, tak taky za ně dostáváme tisícovku. Tak tady se Brox, díví, že jsem tady. Tolik money, no jo. Kamaráde, tak už to úplně pěk po másle. Jo, já jsem si teďka úplně zapomněl vyapovat ty pety. Aha. Já si myslím, že jako, že mají jako dobrý ten speed, nebo tu energii, takže bych jim chtěl hlavně vyapovat ty coiny. Tak. Tady ten už je hodně vyupgradenutý, no. Aha. Už to má plný. To už budeme mít úplně na max toho lachtana. Pojmenujeme ho. Tam je jména. Lachtan. Počít, to nemůžeme, jo? Tak si to budeme jmenovat třeba Berna. To je takový dobrý jméno, ukáž. Dobrý, easy, tak. Rufus, jo, to bych mu nechal a Mia. Jo, ok, ty jména ti beru, jsou v pohodě, to bych takhle nechal. Počít, tady tohoto zapeta. Fá, to je nějaký meloun? Aha, ok.
abychom si aj dneska mohli udělat zlatý mazlíčky. Tak myslím, že potřebujeme 10. Takže si asi teďka koupíme takový tam ty eggy nejhorší úplně, aby jsme si mohli udělat dneska jsme nějakého zlatého mazlíčka. Já si myslím, že by to nemuselo být špatný. Krása. Tak. Koupíme si tady ty úplně nejhorší eggy, protože uděláme si třeba aspoň psa. Orange cat, ok. Aha, toto tady přidali pár těch petů. Další orange cat, ok. Asi hnedka další. Dog, super, tak. Tak, konečně už mám těch 10 králíků, takže můžu dát mít gold a yes. A za toho králíka, jako mám suras, no. To mám už taky 10, ne? Jak mi chybí? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, jako vážně. Nám chybí jeden pes, tak to ještě i dokoupím. Tak, krása. Tak máme tady zlatýho. Proč mám tady ještě jeden ten bez přebývá? Ok, what? Nechápu, ale jinak ok. Tak. A můžeme se tady jít koupit nějaký už mega dobrý vajco, třeba tady těch už 46 tisíc. Žádný lepší asi ještě nemáme, no. Tak. Jo, koala. Co má ta koala? Je dobrá? Je špatná, je špatná. Že asi ty pěty zatím, co zatím asi máme, tak jsou asi hodně dobří, takže s nimi asi zatím nebudu nic dělat. Oh, wow.
Tak to dostaneme mega hodně coinů. O, 50 tisíc, nebo nějak 60 tisíc, nebo jak tak. Tak, další mega čistka. Tak uvidíme, kolik z ní dostaneme. Já si myslím, že tady už pro dnešek mohlo stačit, pokud se vám ještě video líbil, tak budu rád, že dáte like a tak odběr, pokud ještě neodebíráte. A myslím si, že pro další díl by se mohli dát takových 200 lajků, to je pro mě takový optimální. A to je pro dnešek už opravdu vše a čus.